Dokážeš si představit, že by si i ty mohl tisknout v 3D? My ti to chceme zpřístupnit naší aplikací pro sdílený 3D tisk. Naše aplikace Jonquil umožní komukoliv si jednoduše vytisknout cokoliv 3D. S Jonquilem jsme přišli, protože si u nás naši známí často nechávali tisknout věci jako rouškovníky, ochranné štíty proti covidu, figurky, kryty na kamery a spousty dalších produktů. Třeba tento měsíc bude aplikace Jonquil zajišťovat tisk 500 rouškovníků do svého matu. Možná se ptáš, jestli je ta aplikace opravdu tak jednoduchá. Ano, je ještě jednodušší, než si myslíš. Stačí vědět, co chceš a máš to. No a asi se ptáš, kdo všechny ty modely bude tisknout. Tisknout může každý, kdo má 3D tiskárnu, a modelovat každý, koho to baví a umí to. Aplikaci už máme, ale abychom se mohli posunout dál, budeme potřebovat další prostředky. Tím, že do nás investuješ, se budeš podílet na budoucnosti toho, že i ty budeš moct tisknout ve 3D.